Tak jo, tak teď už by to mohlo. Tak dáme dělání, ano? Dělání, ano. Takhle to jo. Když máš srdce zíhlé, když máš potíže, tak dej cihlu v cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně vstřebá, začni s tím hned, začni s tím hned. Teď opakuje znova. Když máš srdce zíhlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně vstřebá, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Protože dělání, dělání, dělání je zdravání, dělání, dělání je lék, dělání, dělání, to nám musí je zdravání, dělání, tedy krásnou věc. To je hádavka, když se zamiluje kdo? Kůň! Jo, tak manželka to ví jinak asi, jo. Ale to nevím, teda. Vždyť je to... je to dédur, miláčka. No dobře, děkuji. No. Když se zamiluje kůň, tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak tůň, tam někde v pastvinách. Když se zamiluje kůň, koňskou láskou, zpívejte písničku pro jeho krsničku, nechte ho dít. Opakujeme. Když se zamiluje kůň, tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak trůn, tam někde v pastvinách. Když se zamiluje kůň, koňskou láskou, zpívejte písničku, pro jeho písničku, nechte ho jít. Nejkrásnější zvíře. Nejkrásnější zvíře, zvíře pro rytíře, jmenuje se kůň. Jmenuje se kůň, važme si ho lidé, ať nám jich pár zjde, jmenuje se kůň. Jmenuje se kůň, jmenuje se kůň, slečna s bílou lisinkou, tam někde v pastvinách, bude brzy maminkou. Tam někde v pastvinách, vždyť se zamiloval kůň, koňskou láskou, dřívo si navlnil, aby jí oslnil, a cvalá kůň. Dřívo si navlnil, aby jí oslnil, a cvalá kůň. Písnička se jmenuje Skálo, skálo. Skálo, skálo, skálo. Proč je lásky málo? Moře, moře, moře.
proč je tolik hoře totéž. Skálo, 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 proč je vás je málo. Moře, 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 proč je tolik hoře. Smutno je člověku ve sluji, když zavřu oči, tak ve sluji, ve sluji na bílé pramici. U břehu stojí dva vraníci, jeden je pro mne prý osedlán, z druhého dívá se krásný pán. Dej nožku, princezno, do třmenu, já si tě chci vzít za ženu. Skálo, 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 proč je nás tím málo. Moře, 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 proč je tolik hoře. A poslední písnička se jmenuje Není nutno. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapce, že ti v kapse zlaté mince nakřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. A ten pozor, nemít prachy nevadí, neřídit srdce padí, zažít krachy nevadí, zažít nudu, jo, to vadí. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Nejdej nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Zdeněk Svěrák a Jaroslav Uhlíř, moc děkujeme. Ještě tleskejte, čas na to je, klidně. Stala se neuvěřitelná věc, jsme lehce v předstihu, což se tady většinou nestává, ale já ten čas využiju, protože vám musím říct několik důležitých věcí. Za prvé, ještě jednou připomenu, pokud můžete dodržovat rozestupy, prosím, dodržujte je, buďte ohleduplní. Děkuji moc krát. Za druhé, říkal jsem, že jsou tady stánky neziskových organizací. Já vám řeknu, jakých neziskových organizací tady jsou. Je tady organizace Smefer, Hnutí Brontosaurus, Nový prostor, Oživení, Anděl strážný, Výbor dobré vůle, Nadace Olgy Havlové, Adventok a Česká obec Sokolská. Další věc. To je taková prosba organizátorů každoroční, ale letos je možná ještě o něco aktuálnější než obvykle. Tenhle koncert stojí poměrně dost peněz a vzhledem k tomu, co ještě uvidíte, tak pochopíte, proč letos stojí ještě mnohem víc peněz, než stál ten koncert třeba minulý nebo předminulý v minulých letech. Proto pokud máte chuť a potřebu tento koncert podpořit, třeba tak, aby se mohl konat zase příště, máte několik možností. Tady všude po náměstí jsou kasičky, kam se dá vložit peníze, případně pokud dáváte přednost bezhotovostnímu platebnímu styku, tak využijte prosím portál darujme.cz a nebo transparentní účet, který najdete
na webových stránkách koncertu pro budoucnost. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct a připomenout. A teď uvedu dalšího hosta, který má mimochodem jako velmi zajímavou práci, ale zároveň práci, která je, řekněme, hodně těžká. On denně analyzuje data, která Češi píší na sociální sítě, na Twitter, na Facebook, asi i na jiné. A díky tomu ví, co všechno se v téhle zemi pod povrchem skrývá. Teď vám o tom přijde říct, přijde vám říct o tom, co si myslí, že bychom s takovým poznáním měli dělat. Datový analytik a vysokoškolský pedagog Josef Šlerka. Dobrý večer.